Poslední srpnový čtvrtek obletěla svět děsivá zpráva. Hvězda NHL, útočník Columbusu Blue Jackets Johnny Gaudreau spolu se svým bratrem tragicky zahynuli při dopravní nehodě. Oba bratři, 31letý Johnny a o 2 roky mladší Matthew, byli předvečer svatby své sestry v domovském státě New Jersey na výšce na kolech. Místo oslavy lásky se ale rodina a přátelé ponořili do smutku. Oba cyklisty srazil opilý řidič a na místě je usmrtil. K nehodě došlo kolem 8:45 večer. Oba bratři se vraceli z výletu na kolech. Podle záznamu o události se vůz značky Jeep snažil předjet 2 pomalu jedoucí vozy. Po předjetí prvního z nich se přední vůz rozhodl bezpečně předjíždět oba cyklisty u pravé strany vozovky. Jeep ale ještě zrychlil a začal předjíždět vpředu jedoucí auto zprava. Tam ale narazil na oba cyklisty, které smetl. Řidičem vozidla byl Sean Higgins, 43letý bývalý člen americké armády, pracující v odvykacím centru jako finanční úředník. Policistům na místě sdělil, že před jízdou vypil 5 nebo 6 piv a v konzumaci alkoholu pokračoval i přímo za volantem. V danou chvíli se tak stal nejnenáviděnějším mužem Ameriky. Do dalšího slyšení před soudem zůstává v době natáčení tohoto videa ve vazbě. Očekává se ale, že ho soud shledá vinným. Zpráva, ze které mrazí, nám ukazuje, jak křehký je lidský život. Johnny Gaudreau patřil mezi velké hokejové hvězdy a svým přístupem inspiroval zástupy mladých hokejistů. Zanechal po sobě manželku Meredith a 2 malé děti, dceru Nou a syna Johnnyho. Takřka okamžitě se internetem začaly šířit vzkazy Johnnyho zaskočených spoluhráčů a dalších hokejistů, kteří všichni Gaudreaua vnímali jako kluka, který dělal všechno správně, na ledě i mimo něj. V srdcervném vzkazu pak dohnala veřejnost k slzám Johnnyho žena, když napsala: "I přesto, že jsem tě ztratila, jsem tou nejšťastnější na světě, že jsem mohla být tvou ženou. Byly to nejkrásnější dny mého života. Absolutně nejlepší táta na světě, tak pečující a milující. Nejlepší parťák, se kterým jsem procházela rodičovstvím. Byl nejlepší v uspávání dětí a mou oporou. Miluju, jak moc mu je dcera podobná. Budeš na nás pyšný, moc tě milujeme." Bratr Johnnyho Matthew Gaudreau se svou ženou čekal pak své první dítě. Na těhotnou vdovu byla okamžitě vytvořena sbírka, na níž jmenovitě přispěla celá řada dalších hvězd z NHL. Strašná tragédie zasáhla celý hokejový svět. Před hokejovými stadiony po celých Spojených státech začala druhý den ráno vznikat pietní místa. Před zápasy se držely minuty ticha a všichni fanoušci vzpomínali na 2 skvělé bratry, v jejich přítomnosti byla vždycky legrace. S hokejem začínali společně. Mladší Matthew si zahrál v AHL, v Bridgeportu, farmě New Yorku Islanders, do NHL se ale nakonec propracovat nedokázal. Největší část své hokejové kariéry pak strávil ve Worcesteru, v ECHL. Na střední škole, kterou spolu s bratrem vystudovali, působil v letošním roce jako hokejový trenér. Starší Johnny byl v roce 2011 draftovaný do NHL týmem Calgary Flames a i když se mezi elitní hokejisty dostal až jako 104., už ve své druhé sezóně zaznamenal 64 kanadských bodů a s kanadským týmem si zahrál i playoff. Brzy se stal útočným tahounem Calgary a spolu se Seanem Monahanem vytvořili skvělou dvojici mladých šikovných útočníků, která bavila celou NHL. Nejvíce se Gaudreau zaskvěl v sezóně 2021-22, kdy v 82 zápasech základní části nazbíral 115 bodů. Lepší byl ten rok jen Connor McDavid. Po tomto ročníku mu ale s Flames vypršel kontrakt. Zkusil trh s volnými hráči a podepsal lukrativní 7letou smlouvu na 68,25 milionu dolarů s Columbusem Blue Jackets. Mimochodem právě Sean Monahan letos v létě po 2 sezónách odloučení od svého nejlepšího kamaráda podepsal také s Columbusem, aby se spolu znovu tihle 2 mohli potkat v jednom týmu. To už se ale bohužel nesplní. Johnny, který si během své kariéry vysloužil přezdívku Johnny Hockey, která zdůrazňovala jeho charakterové rysy a prototyp amerického hokejisty, pravidelně reprezentoval také svou zemi na světových šampionátech. Byl juniorským mistrem světa a představil se i na šampionátu v Praze a Ostravě, kde s Mattem Boldym a Brockem Nelsonem vytvořili údernou elitní formaci. Na turnaj zaznamenal 11 bodů za 3 góly a 8 asistencí. Čtvrtfinálový duel Spojených států s českou reprezentací, který vyhráli Češi 1-0, byl posledním soutěžním duelem hokejové kariéry Johnnyho Gaudreaua. V NHL celkem odehrál 763 zápasů základní části a připsal si 743 bodů za 243 gólů a 500 asistencí. Za 42 bitev playoff pak přidal 33 bodů. Johnny hrál hokej s velkou radostí a zápalem, což pocítil každý, kdo ho viděl na ledě. Všude tam, kde hrál, od Boston College, přes Calgary Flames, přes tým USA, až po Blue Jackets, si přinesl opravdovou lásku k hokeji. Na
nadchl fanoušky tak, jak to dokázal jenom Johnny Hockey. Bude nám strašně chybět, uvedl ve svém prohlášení Columbus Blue Jackets. Postavou nevysoký, ale technicky geniální útočník hokejovému světu ukázal, že uspět v téhle hře mohou i jiní než vysocí a urostlí hráči. Na svého bývalého spoluhráče zazpomínal i Jaromír Jágr, kterému Goodrow asistoval na jeho poslední gól v NHL. Upřímně by mě nikdy nenapadlo, že budu psát takový text k postu. Ano, byl to můj poslední gól v NHL. Ano, byl to docela hezký gól. A ano, byla to krásná přihrávka především. Bohužel život dokáže být někdy i neuvěřitelně krutý. Díky Johnny, že jsi tady byl a svými neuvěřitelnými výkony dal naději všem klukům. K tragickému úmrtí obou bratrů Goodrowových se vyjádřili i ostatní týmy NHL, baseballový New York Yankees, basketbalista LeBron James i kanadský premiér Justin Trudeau, který napsal: Johnny sice byl ze Spojených států, ale hokejoví fanoušci tady u nás v Calgary a po celé Kanadě na něj vždycky budou pamatovat jako na jednoho z nás. Johnny a Matthew Goodrowovi se tak bohužel přidali k tragickým příběhům hokejistů, jejichž mladé životy náhle vyhasly příliš brzy. V živé paměti máme jistě stále všichni havárii letadla Lokomotivu Jaroslavl ze 7. září 2011, při které zahynuli i Jan Marek, Josef Vašíček, Karel Rachůnek nebo Pavol Demitra. Nehoda týmového autobusu Humboldt Broncos stála život 16 hokejistů. Tragicky zahynul i Adam Johnson po zásahu bruslí do krku nebo v krátkém časovém sledu za sebou trojce tvrdých hráčů z NHL. Rick Ripien, Derek Bogard a Wade Belak. O bratrech Goodrowových, jejich přátelé a blízcí hovoří jako o lidech, které si oblíbil každý, kdo měl to štěstí se s nimi potkat. Dá se očekávat, že NHL si směrem ke startu nového ročníku připraví vzpomínkové akce a podpoří také pozůstalé. Tohle byl, bohužel, tragický příběh Johnnyho Goodrowa a jeho bratra Matthewa, který nám ukazuje, jak umí být život křehký a nefér. Díky, že se díváte. A pokud pijete, nesrejte si za volant.